Tak čau ty lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu mojí nekonečné série a právě nám nádherně zapadá sluníčko. A jak si můžete všimnout v inventáři, tak jsem dost hrál za kamerou, jen tík, jenom si to stopky, dobrý. Dost jsem hrál za kamerou a... Omlouvám se, jenom se vypnu nahrávání, omylem, překliknul jsem se, tak jo, už to zběží, to je to ve v pohodě. Tak jo. A jenom co jí další řekl, no. Teďka se teda půjdu vyspat a vidíte, mám nějaké bookshelfy a enchanting table, což vlastně bude hnedka ze začátku tohohle dílu, si uděláme první enchant. Mám ještě nějaký knížky mě zbyly, říkám, to jsem včera hrál za kamerou, vlastně jsem tady někde nahrál 3 hodiny a těžil bambusy a lovil krávy. Vlastně vám to můžu ještě ukázat, něco mě ještě zbylo. Vidíte, že mi bylo někde 61 bambusů, 4 kůže a nějaké knížky, a teďka si jdu právě nějakou enchantovat. Čili enchantuju knížku, teďka ještě jsem vlastně něco udělal. Taky jsem dostěžil diamanty. Nějaký redstone jsem nový našel, když jsem našel jednu skvělou jeskyni. Možná něco sem ukážu. A tady, nevím proč to tady takhle divně tráva, ale to je jedno, že... Enchanting. A kolem toho knihovně, a teďka jak ono se to staví. Jedna takhle myslím. Hop, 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 hop. Tady ještě může být. A teďka doufám, že mi to vyjde. A mělo by. A tohle by myslím mělo stačit na 30. Ukažte, když tam hodím knížku. A jo, 30. Dobře. Jo, budu enchantovat především knížky, protože... Na jeden bookshelf mě zbyl. K tomu můžu nějak hodit, tak to hodíme třeba sem. A jenom budu enchantovat především knížky, protože tam potom budu mít třeba... Já nevím, 15 enchantovaných knížek a můžu to potom, až budu mít kovadlinu, tak si to budu moc spojit. Potom spojit v kovadlině a budu si moc vlastně vybrat, který enchant budu chtít. Tak, takže co enchantujeme? Co enchantuju třeba ten knížku? A uvidíme, co tam dostaneme. Tenhle se mi líbí. Sharpness, takže máme na meč. Dobře? 30 levů bude pryč. Kurde, jenom sharpness, trojka? Za 30 levů, to je nějak moc, ne? No, spíš nějak málo. Když si hodíme třeba zatím sem. A já potom ještě bych mohl vypnout možná tady to a přepnout se do... Já teďka jsem totiž dohrál to, nervuju se. Tu mapu. Takže se potom budete moc... Na to podívat, časem to samozřejmě vydám. A je to ta... Bude se to jmenovat mapa od fanouška. A je tam docela dost failů. I on tam dost popil ten autor. No však to uvidíte. Tu... To nervu se vlastně vydám tady před tím dílem. Tak jo. Jak tohle to je díl číslo 6, jestli jsem to neříkal. Já nevím, jestli jsem to říkal. Že ten zápas jsem se chtěl vynatočit, tak jsem to rychle všechno zkouknul. A nevím, že jsem říkal, že tady to je 6. díl. Jak tady to je 6. díl a dneska máme... 10. července. Tak jo. A jinak to nervuju se, to vyjde ještě tady před tím dílem, takže... To pak už budete... Takže dlouhou dobu už víte, jaký nervuju se myslím. A vlastně by to mohlo být ještě dneska, když se budu snažit. Tak jo, no nic no. A jinak v tomhle díle bych si už konečně chtěl postavit ten baráček, takže... Tam, protože mi to skoro nebude stačit sakra. Čiže rozhodně vezmeme tady to na zdi. Tohle dřevo. Mám tohle to dřevo si vezmu. Bude stačit myslím na tu podlahu, nebo radši takhle. Mám mě aspoň ještě něco zbyde, ale kde to postavit? A to postavit někde tady v tom místě. Tam máme enchanting, tam potom vyroste sklad. Ten už mám taky připravený design. Možná ho udělám už příští díle, protože mě začíná pomalu docházet místo v těch dvou truhlách a nechci tady mít 60 truhel. Ale tady možná, že jsem potom vyroste skláč, já bych to teďka postavil někde tady, ale ještě si udělám lopatku. Udělám si lopatku. Mám nějaký tyčky. Nemám tyčky? Podívám, proč mám tyčky? A udělám si lopatku. Jedno železo. Dvě tyčky. Jednu lopatku, můžeš hodit
Tam uklidíme, uklidíme. Čili to bude sem. Tam je ten důvod, o kterém mluvím, už to musíš všechno dávat do další druhy, kde se chtěl mít jenom dřevo. No teďka bych skopal tenhle ten ostrůvek, co tady vyčnívá, a udělám teda střih, skopu to a budu zpátky, až to bude skopaný. Tak jo, čili já udělám střih a pro nás to bude vteřinka, pro mě to bude někde 10 minut tady to skopat. Tak jo, tak. Čau. Tak jo, já jsem zpátky a vidíte, mám to celý skopaný a z lopatky mě skoro nic nezbylo. Mám vrtek hlíny. Pár kousků. Se ztratí. Tak jo, jdu si to uklidit, tu hlínu a mohu se vrhnout z toho baráčku. Už to bude fakt potřeba, už jste mi to rozpsali, že už je pořád běrným počirákem, ale mě to nejvyhovovalo. Vyhovovalo. Tak jak to budu chtít velký, ještě tady rozleju vodu, aby se zbavil té trávy. To bude malinko větší baráček tady toto. Hop. Takže další ty semínka, na co mi jsou. Najít farmu, zatím nebudu potřebovat. Samozřejmě můžu si ji postavit, ale chybně do zásoby. A zatím není potřeba kuňa, když zatím hraju na písku. Malinko spravíme tu trávu, nikdo ji tady nechce, taková by se kletla. Uvěj, já jsem chci hlavně spravit ty torči, co tady. Kam to teče, kurňa? Už to teče tam. Ovce. Já jsem ještě nepřepnul na ten Optifine. To já jsem myslel, že jsem přepnul. No nic lidi, tak já přepnu na Optifine a budu zpátky. Tak jo, já jsem zpátky, přepnul jsem, Optifine v pohodě funguje, takže to je dobrý. Tak jo. A tenhle ten díl bude asi ještě hodně střihovej, protože ten baráček nestihnu všechen postavit a pak by to bylo něco za kamerou a to moc nechci, takže to bude střihový a pak k konci dílu už ten baráček bude hotový, tak jo. Takže já asi udělám první střih, přepnu se do svého kreativ světa, tam si to pořádně rozměřím, jak ten baráček je vůbec velký a budu zpátky. Možná jsem tady to mohl udělat teďka, když jsem se přepínal, ale to je jedno. Tak jo, já to tam přepnu a klidím ještě semínka. Ne, to potřeba. Tak jo lidi, já to přepnu a budu zpátky. No, přepnu, rozpočítám, přepnu se do kreativ světa, tam to rozpočítám a budu zpátky. Takhle. Tak jo, já jsem zpátky, mám tady údaje napsané na papíře, takže délka toho baráčku by měla být 25, šířka 20 a výška 12 kostek a pak tam jsou ještě balkonky, které jsou dlouhý 8 a, no počkat, dlouhý jakoby od baráčku 4 a široký 8. Tak, takže si ještě vlastně vezmu břízový dřevo na podlahu. A co zatím postavíme obvody, tak, takže výška 12, tak, takže mi staví 12 kostek, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže jsem se nepřepočítal. No, počkat, to mi možná nevíde. Šířka 20, tady to 20 nebude, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, aha. Dobře, pochopil jsem. Přijdeme znovu nahoru, zkrácíme to. Sakra, já jsem si to mohl chodáně rozpočítat. No, že jsem to postavil tady na tu stranu, to možná mi to zase překáže, tamhle ta blbost. Ale co, jak já to zkrácím, to je za chvíli s diamantovou sekerkou. Jo, jsou zase v maily. No nic, tak tady uděláme krajní. Tady bude krajní. Tak jo. Ten uděláme někde v těchto místech. Tak jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No to je přesně. Přepočítat se mi to už nepovede, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, místo tyhle ty točky. A co replace třeba sem. Počkej, jaká to mám kolik. To je.
Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Druhá střední výšce, dobra jo. Švarám, že se vůbec nevejde, kudělá, to tady mám všechno zastavený a vůbec nepřemýšlel. Se to nehráme postavit přímo tamhle, že už se to bude fakt už nechce. A teďka dílka 25. Tak, až to je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5. Dobrý, to bychom měli. Tady to přijde pryč. V případě toho se může dát přepálit ještě, máme dostatek skla. Skla se bude hodit hodně. Přepálíme. Já se vyspím, ať máme světlo. Já doufám, že ten baráček vám bude líbit, že si už dávám takovou práci. A zase výška, kolik? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Skočím do vody. Dobře. A teďka to vlastně musí jít jenom naproti. Je tady to naproti. Dobrý. A teďka tady potom musíme jít. Balkony vyměřím potom. A tu mělo být někde tady, pokud se nepletu. Kaž? Se napleti? Už půl po stejný rovině. Výborně. Jo, tady to jsou obrysy základního domu. Balkony říkám, měřím potom, takže to je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak jo, že? Tak tady stavíme tohleto. Spodní pruh. Na tom bude sklo. Dvě kostky, skla tam budou a tam bude potom další. A to ještě brzo to předbíhám, ještě mám ani postavení tady tomu okolo. No i takže ho snad ani nebude stačit, já ještě budu muset těžit dřevo, to bude jak ta wheat farmu. Nic mě nebude stačit. Miskliky, jak já nemám rád. No co, aspoň budu mít poslaný baráček a budu mít jeden větší projekt za sebou už. Že? Tady to nechám, tu vodu, to ničemu nevadí. To bylo jako i příjemný prostředí za oknem. Dobrý, vás taky pryč, ale ještě to mám naštěstí dost. Spálíme tady to, ať mám místo. Tak jo. Že tohle by byl základní obrys, tady teďka vyměřím balkon. Čili počkat, čili tam to potom mám dvě. Tady začíná balkon. Pak to je jedna, dvě. Třeba jim budou dveře. Si můžu jít rovnou udělat, tak měl představu. To nemáme dost. To tím bylo jenom takhle jednoduchý, že se my můžeme udělat nějaký lepší. Takže teďka musím vykopat podlahu, aby jsem se mohl dát tu břízu. Vypadka mi za chvilku padne, no už asi udělám už diamant. U diamantu už mám staka půl, myslím, nebo nějak podobně a to můžeme udělat diamantovou lopatku, aby je to lepší. Dobře, akorát to vyšlo. Tady tyčky. No. Něco ke staku a půl máme. Diamantu, že to je v pohodě. Je to tam. A i to bude lepší, že to něco vydrží už. No a já tady něco jiného s tím kopat. To je hnedka líp.
Tak jo lidi, tady to zase je nudný kopání do země, takže já to přetočím a až budu, když to budu mít vykopanou podlahu, tak budu zpátky, tak jo, tak zatím čau. Počkej, kde to mám? Dobrý, tak jo, vypínáme. Tak, dobrý, tak jo, já hlásím, že poslední kostka je vykopaná, takhle to vypadá. Jsem tady kopal asi 10 minut, ještě pustíme stopky. Ježiš, já jsem nechal běžet celou dobu, ježiš, ne. No i co, tak. Já můžu vypnout už, to je jedno. To je se, že jsem teďka nechal běžet celou dobu, že tam teďka to celou dobu nahrává. No i dáme bus vyrostl, tak vidíte, to je opravdu rychlý. Klidíme hlínu. Že hlíny máme teďka ještě víc než předtím. Ne, počkat, to je dřevo, to si nechám. Vidíme tohleto. No jak to jsem se teďka koukal po tom svým inventáři, tak je to celá zajímavý. Mám diamantový krumpáč, sekirku, lopatku a dřevěný meč ještě ze začátku. Pak dobrý. A já si vezmu sklo. Budeme stavět okna. Ještě jak to sklo není v tom inventáři vidět díky tomu. Tak radši budu ukládat opatrně, že si nemůžu dovolit žádnou ztrátu. To skoro, že ještě si oktač nemáme a ještě nějakou chvíli mít nebudeme. Co jsem viděl ty enchanty, jaký na to já mám štěstí a jak se znám. Tak to budu rád, že se tam jeden si oktač za 20 dílů. První vztah skla pryč, to fakt ještě nebude stačit. Hop. Hop, hop. Budu rád, když dodělám sklo v prvním patře. No, maximálně budu stoupit do druhýho. A dobře, já tu břízu mám, čili můžu rovnou položit tu podlahu. A? Ježiš ne, říkám, že se nemůžu dovolit ztrát, já takového by potřebuji jedno sklo. Já jsem mohli vyšetří, jak. Dobrý, tohle si můžu dovolit, protože mám sekirku. Ona zase bude noc. Tak jo, a zase tenhle ten díl bude hodně střihové, já vím, ale... Já teďka položím tu podlahu a zase budu zpátky, tak jo. Tak zatím, čau. A ne, v pětku. Nemám tu jak devítku, kurňa, já nikdy nemůžu najít. Tady. Dobrý, tak jo, takže střih. Tak jo, jsem zpátky a hlásím dvě věci. Za prvý je nos a za druhý... Už nezbylo skoro žádný břízový dřevo, čili ještě tenhle ten díl určitě půjdeme tisíc břízy. A to ještě tak zase udělám za kamerou. Tak, teďka se jdu vyspat. Spí. A už se to začíná pomalečku vyspat, kurňa. Tak, teďka si jdu nahoru. Stavej druhou řadu skel. Já na to skvěle ten Optifine dobrý. Parkour? Dobrý. A teď skoro nebudou stačit, já ještě budu muset jít do pouště těžit, ne. Ale s diamantovou lopatkou už to bude sranda. Poslední 29. Budu rád, že to vystačí tady na tu řadu. Ale jo, to dá. Kralika na to jdeme zase pokládat tady to. Smrkový dřevo. No kurňa, nevím, jestli bude strop to druhý, jakoby strop a zároveň podlaha druhýho patra, nebo jestli ještě pak jednu, jestli ještě jednu řadu a budu se pát do toho kreativu. Jak to tam potom mám řešení. A jednu věc jsem jistě, budu se těžit břízy, protože
ta podlaha nebo strop bude zase z břízového dřeva. Vlastně budu zachovávat tenhle ten stejný design. Na. Nemám toho moc. Maximálně jednu šest kopa. No, to si myslím, že mi to bude stačit. Dva díly jsem se na to připravoval. A on nakonec mi to ani bude stačit. Za smrkový si myslím, že mi stačí bavit. Mám ještě potom něco v druhá, mám tady ještě dost. A mám jeden problém. Teď se přidá lidi už do kreativu, podívám se, jak to vypadá a zase budu spát. Tak jo lidi, jsem zpátky a už vím, jak to vypadá. Vypadá to takhle, tady už je má blbý dřevo sakra. Tady je takhle zase strop z toho břízového a zároveň to je podlaha do druhého patra. Ale zjistil jsem dvě věci, za první, že mám dvě dveře. Že ty dveře budou dvojitý. Čili tohle vykopat. Dodělat jedny dveře. Dveře, tak jak to tady je. A tady je dřevo místo tohohle. A zároveň to jsou sloupy pro balkon. Můžu jsem to dřevo dát jemu. Tak jo. Takhle. A... Tak to mám blbě, kurňa. To mám být takhle. Krátkýho skla. Počkat, čili tady je sklo a tady je sklo a tady je sloup a takhle. Tady ten sloup je zároveň potom sloup pro balkon. Tak tady může takhle zůstat. A nic, jako já jich budu stavit ten strop, uvidím kam mi to dojde, to dřevo. A pak za kamenou budu když tak těžit zase břízy. Takhle tím dřevem plítvat. Asi se mi to už stačí, sakra. Že vidět, jak ono asi ne. A baráček to je ještě takový konstrukční detail. Baráček bude mít tři patra. Čili tady to je první patro, teďka stavím podlahu druhého patra a konec to je třetí, ještě pak nahoře. Já doufám, že se vám bude líbit, že když jste dělal takovýhle práci, doufám, že to aspoň oceníte. Čas nevím, kolik nahrávám, možná jsem se mohl podívat, ale to je jedno. Když tam zase bude o trošku další. A jako chci to v tomhle tom díle udělat. Nechci to pak přetahovat do dalších dílů, že do dalších dílů už mám taky svý plány co dělat. Ale nechci se ještě zabývat barákem potom. Že už ten barák nic z krku. Čili tohle to je stack a 40 dřeva. Tenhle ten kousíček. Tak jo, tak já to teďka vypínám a jdu těžit dřevo. Tak jo, zatím. Čau. Dělám to tu. Tak jo lidi, já jsem zpátky a zjistil jsem, že mám ještě 3 staky v truhle, takže ještě nemusím jít těžit, ještě to je v pořádku, ale tohle je jediný smrkový dřevo, který pak už mám, že možná budu muset těžit smrky. Přízi určitě, to je jasný, že to mě nemá šanci vystačit 3 staky, když tady je staka 3 čtvrtě. Takže já budu muset těžit obě dvě dřeva, kurňa. Jsem chtěl opět, kolik mám smrkovýho a zjistím, že mám ještě 3 staky břízy. Dobrý no. Na tohle to dřevo nad těma dveřma se mi nelíbí, já se budu muset jak to mám řešení tam. No, pocit, že tam taky nemám nahoře sklo. Ale ne, sklo tam nemám.
Ježíš, ne, bugy ne, kurňa, fix. Teď se mi to nesmí hlavně rozsypat ten svět, to by bylo hodně naštvaný. Je to možná ještě propracovanější, než jsem měl tamten. Tak jsem se rozhodně posunul dál, už mám enchant. Sice takový enchant, no. Ale jako bude se vidět časem rozhodně to určitě. Škoda, tam není třeba. Pro mě je nejlepší furt enchant na meči routing. A fire spect a na krumpáči je to potom efficiency, unbreaking a fortune. Jsou pro mě nejlepší enchanty. A zaž. Když to je pak ten krumpáč takhle skloubený, je to takovýhle krumpáč, tak to je pak úplně nejlepší. Hodně drží, je to rychlý a padá toho potom ještě víc. A už hraje hudba, ježišmarja, já jsem si spletl klávesy. Poslední vztah, čili vážně budeš muset jít děťka těžit za kameru. Tak se možná troufám tvrdit, že mě i vydrží, protože toho nebudu potřebovat tolik. To možná mě otočit a těžit přízový spíš než smrk. Když ten smrk ten mě, že to vlastně bylo jenom obvodový zdi. Že budu potřeba natěžit dvě věci. Písek, ten přepálit, bude chvilku trvat. A to se tady když tak nechám puštěný a budu se třeba na obědu a nechám to puštěný, aby to pálilo. Už budeme mít 11 hodin. Já jsem zvykl obědovat poměrně brzo, třeba kolem už 3 čtvrtě na 12. Aha, čili lidi, já to ukončím. Já to ne, neukončím. Pozastavím nahrávání, půjdu za kamenou natěžit břízy a až je budu mít nějaký natěžený, tak se ozvu. Tak tohle by mohlo asi stačit, já se jdu vyspat. Viděli jste tohle tábo druhý brostřih, tady ještě zkazíme tuhle ten břízu a vlastně jsem vytěžil akorát břízy, co se nacházely v tomhle lese u té vesnice. Vlastně jenom ty jsem vykácel. Do toho břízového lesa jsem vůbec nešel. Kácel jsem vlastně akorát tady ty, co tady rostly. Když nějaký sapling, tady rostla jedna břízla, negativní je. A pak tam jich bylo docela dost v tom lesíku, takže to bylo v pohodě. Jo, no tady ještě jedna, tak to si taky zkácíme. Čím víc vříz, tím líp. Můžu mít jistotu, že tady jsem to celý vytěžil a že tady není už ani jedna. Říkám, tenhle les plánu stěžit celý, takže to je stejně jedno. Se jdu vyspat. Ty saplingy nechci kurňa, těch se budu mít ještě dost. Možná až si postavím potom tree farmu, což je taky jeden z mých projektů a teď se těším. To mám taky mrtě pěkný, no. Chci říkat, že mám pěkný design, protože no, pak když co ve finále řeknu, tak to je úplně obráceně, ale to je jedno. Prostě mám design připravený na tady farmu a ten se doufám taky bude líbit. Když jsem se nad ním celou dlouho trápil, aby, než jsem ho vymyslel, aby to k sobě všechno hezky ladilo a to. No, to bude v pohodě. Teď jim říct, tady bylo dost v tom lese. Vlastně všechny tady odsaď. To dřevo, co mám. A to už tam bude stačit, tady ještě jedna. A já se jdu vyspat, zkásím potom. Jak stále nevím, kolik mám nahráno, to odvečuju teda, co jim to ani nepřekáží. Tak a zkásím ještě tady tu břízu a to by mohlo už pomalu fakt stačit. No já se můžu udělat ještě to jedno patro nahoře. No, no to možná stačit ještě ani nebude, ještě možná potom bez vůbec třeba drtek. Ale co, každý dřevo se hodí, teď to jdu dodělat. Už to mám a můžu se zase vrhnout do stavby nahoru. Už tady toho moc potřeba nebude. Jak na něco dál ještě řekl?
Jo, nabízíte mi taky, abych si s váma, jestli si můžete zahrát se mnou, tak jako já s tím problém nemám. Skype jsem tam napsal do jednoho komentáře a však mi napište i vy svůj Skype do komentářů a můžeme se nějak domluvit, tak já s tím fakt problém nemám. Server mám, teďka neběží, ale pak kdykoliv ho můžu pustit. Začíná to 30 kliknutí a je to v pohodě. Když tak se můžeme na někdy domluvit. Chcete zahrát? Taky dost často ještě píšete, já ti vám řeknu svoji adresu, jako. Už je trošku osobní, ne? Nic adresu, kurňa. Ani většina lidí zasádně tu moji adresu neví, kde bydlím, takže jako vůbec bych to měl říkat úplně někomu cizímu, to fakt ne. Co je tam, tam ještě takhle píšete? Často. To by teďka udělal takhle na ty komentáře, když stavím. No, co jenom ještě píšete? Přemýšlej. Jo, taky se mě ptáte, jak ukládám ty mapy do toho Nervusa, jak to dělám vlastně. Úplně triviální, jestli chcete, tak jestli to bude chtít hodně lidí, tak na to můžu natočit tutoriál, ale jako já si myslím, že Google je v tomhle případě váš kamarád, YouTube je to samý a těch návodů už je spousta, takže jako to je zbytečné na to točit tutoriál. Ale když to bude chtít hodně lidí, tak to klidně můžu udělat. Se jenom dělám to pro fanoušky a fanoušci jsou na prvním místě, takže. Jaká s tím problém nemám, když tak ten tutoriál natočit. Ale chápu, že je to takový zbytečný. Dneska už vlastně existuje tolik možností, jak si to najít a to. Je zbytečný. Na to točit další video. Ale já klidně to udělám. Je to jedno. No to je vážně chvilinka, je to fakt triviálně, takže s tím problém nemám. Hodíme tohleto. Dveře? Ne, dřevo, říkám dveře. Ježišmarja! Dveře, ne dřevo. A udělám to znova. A výborně, jsem chtěl, aby ty kliky byly takhle u sebe. A jako jsem si, že to bude pěkný, ještě dělám tady to, že to tady stejně už není potřeba. Už mi tady nevidí vůbec. A jako jsem si, že to je pěkný. A chtěl jsem umět dostatek glowstone, tak si točky nahradím glowstonama do země. A bude to ještě lepší. Tak jo, že máme první patro. Si udělám sloup. Schodiště si udělám. Jo, už jsem to už dát nemohl. Tak jo, jdeme stavět nahoru dál. Tak nevím, jestli tam mám dvě velký. Tady to nebo jenom jedno. Tak udělám dvě. Hej, já nemám ten písek. A co já tím uděláme? Tady to uděláme obrys písek, můžu doplnit potom. Písek, sklo. No, sklo z písku. Tak tady to bude dvě teďka, ještě tady uděláme jeden pluh. Pak nakonec doděláme ty okna. Ty tady vlastně teďka nemusí ze začátku být, stačí, že to je dole. Pak už to tady být nemusí. Pak to můžu dělat v průběhu ty okna. Tady ten díl vidím, že budu točit 2 dny, protože dneska to asi všechno vůbec nestihnu. Že se někdy stoupnu za kamerou a třeba odpoledne tady stoupnu za kamerou a počkám, až se vypálí písek. Ale zatím si budu třeba někde venku, to je jedno. To je jedno, jak to udělám, natěžím písek, pálím, dělám na specí, pálím písek a mezi tím budu někde ven, co se to bude vypadalo, že to. To je na tom to nejhorší. Běžení to všechno je v pohodě, ale to vypalování to trvá hodně dlouho. Tak jo. Čili teďka počkat, čili koho si přemýšlet tajbesko, tajbesko. Čili to až tady. Je mezera, jo. Tady. Teďka bude takhle hranice. Tam to skoro dělám třeba večer, ještě udělám takový pak bude jenom chvilinka, co jsem použít. Nebo zítra, že to zatočím, až to je jedno. To je jedno, to stejně uvidíte jako jeden díl, který bude podle mě hodně dlouhý. To si myslím, že zase bude hodinový.
A co, aspoň můj tady to s sebou a budete v pohodě. Proč foukám do toho mikrofonu? Co za to omlouvám, že jsem do toho mikrofonu takhle foukal, to se? Já jsem vám dál. Dobrý, už by to mělo být v pohodě. Tak jo. Děláme tady to. Ještě jedno patro. A to znamená, že už to blízko video bude stačit. Kdo tam mají pán nahoře s tím sloupem? To je tady ještě mezera. Je tady bude dřevo. Dvě to. Čekaj. Dřevo ještě. Sklo. Sklo, jestli vychází to úplně přesně nádhera. A jedna střecha. Střechu asi udělám normálně plochou, že já nemám cít ani nervy stavět z těch schodů ty šikmý střechy. To pak ne, že střechu si udělám zase plochou z tohohle blízového dřeva. Zároveň to je potom výhoda, že ještě to nebude stačit, takže můžu přistavit další patro. Když prostě udělám šikmou střechu, jak bych to potom musel celý přestavovat. Takže takhle to vlastně bude vypadat ta střecha jako tady ta podlaha, a jakkoliv na to můžu přistavit také další konstrukci. Já nemám ještě tady tu stranu. To je, co jsem udělal, že jsem to dělal všechno. No dobře, jako můžu kdykoliv dostavit, to už je kousíček. Moje ruka. Dobrý, to mě bude stačit, to mě možná stačí pak na tu střechu. No když ne, tak zase dotěžíme. Tohle se už tam ještě jedna vřízá. Kdyby tady myslím fakt být nic nemělo. Na čo jsem skládat s mi tady ty normální stromy. Taky budou hodit. Já vybranu na ten design ty tree farmy, takže ještě chvilku tady ten nás bude, ale taky časem ne. To mě zajímá, jak se to tady potom přemění. Já to schválně budu dívat. Vždycky budu točit nějaký velký díl, když už třeba budu, nevím, 30. a 40. díl, tak se potom schválně podívám na ten první, jak to tady vypadalo předtím. Pak bude zajímat, jak to tady přetvořím ten svět. Jo. Tak jo lidi, tohle je fakt hlavní a zbytečně by to zabralo čas. Tak jo, já to doproložím zase a budu zpátky. Tak jo, zatím čau. Tak jo, jsem zpátky a střecha je zase položena a tady jsem si přidělal takovýhle schody. Mně se ten design takhle celkem líbí, ale když tak řekněte, ale je mi jasné, ale když tak mi řekněte, jako kde byste ty schody chtěli vidět a to. Nebo jako, kam byste je dali, já bych je zatím nechal tady. Mě tady nepřekáže. Co my děláme tohle to? Kolik sábradlí, to jsou pak osvěty a když jsou na tom ty torčky, jak to vypadá docela pěkně. Takhle. Zároveň to samý můžeme udělat tady. Tady takhle někde. K padíru. Můžeme ty schody dát někam sem. Vezmu. Jenom to dřevo už moc nemám, poslední dva taky. Takže rozhodně, a to už jsem skácel i tu břízu, co jsem tam předtím ukazoval vzadu, tak to už je taky skácená. A stejně to dřevo nestačí. A co jsem zaspat. Tak jo. Tohle stopa. Ne, já jsem řekl. Já jsem vrať. Schod. Když mám si ty schody být takhle debilně. Hop, hop, dobrý. Vyplní tady to, by to tady vypadá blbě, takže to rovnou vyplníme celý. Co?
No, už můžeme jít tady zatím. Taková doplníme sem tohle. No. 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 Mně se tady ten design líbí, ale když tak si řeknete, kde byste ty schody chtěli vidět. A jak je zatím nechal tady. Tak jo, tohle je poslední patro. Čili uděláme dřevo, strop a bude to hotový. Zatím ten baráček, pak budu muset natěžit písek a bude to teprve hotový. A už se si moc nastěhoval. Postav si sem přinesu enchanting. A jo. Teď jsem to vážně dneska stihnu. Tady o to dřevo strach nemám, kurva, to mám ještě dost. Mám strach, mám tady o to. To je řízový. Tak ještě tady nahoře uděláme takhle. To vypadá hezky po tom zvenku, ať to je stejný všechno. Mám to už takhle připravený potom na další patra, když by už to bylo pro mě mít ten baráček, ale to si nemyslím. A to, že jsem měl půlku ty velký dvojitý truhly, plnou dřeva, teda obou druhů samozřejmě, ale na to, že jsem to měl půlku ty truhly plnou, tak mě to odpadlo už docela dost. Na to, že jsem vlastně řízy už musel jít těžit. No, a možná, ale tady to vystačí. To vystačí v pohodě úplně s přehledem, ale řízy mě dáš půl, že mě to vystačí. Není toho, jak jenom se zbyde stack a půl někde. To je skoro dva staky. Skoro dva staky mě zbyly. A jako jenom ještě doplním řízu a já to zase budu dotěžit za kamerou zároveň s tím pískem. Tak jo. Takže já to dodělám, kam mě to vyjde to dřevo, tak a budu zpátky. Tak jo, takže zatím čau. Tak jo, jsem zpátky, udělal jsem takovýhle kousíček a dřevo došlo, takže jdu těžit dřevo. Tady to udělám za kamerou a možná zároveň s tím natěžím i písek, že zase půjdu přes portál a natěžím písek a teďka napadá slunce, tak se jdu vyspat nejdřív. Já už to také není potřeba, když máme schody vevnitř. Jsem zbíral, zase ještě chodit. Ještě než spát. No tak já jsem zatím uklidím ty schody, vidět už potřebovat nebudu. Co ještě mohu potřebovat sklo, jsem tam možná mohl dát, ale to je jedno. Spy. Někde spát furt. Víš? Já jdu nejdřív natěžit ten. Já nejdu, kde tam bude ještě většina, protože to je tam tím směrem totiž. Spy. To bude ještě tam bude už noc, takže já se jdu vyspat a pak jdu tak nejdřív do té pouště a potom to bude v řízi nebo obráceně. Ne. Nejdřív do pouště, protože to bude trvat díl. Tak jo, tak já to teďka pozastavím. A všechno natěžím a případně i vypálím, nebo ukážu, až to budu vypalovat a budu zpátky. Tak jo, zatím tak. Plánu natěžit tak 4 staky. Teďka už něco jsem natěžil, takže to je jenom takový malinký prostřih, abyste viděli, že skutečně těžím, že si to nedávám pomocí tu menu item, že to už je tam tak jeden komentující osočil, že všechny suroviny mám z tu menu item, za nic jsem nenatěžil. Když jste viděli, tak prostě vytěžím, už mám 2 staky. A s tou diamantovou lopatkou to jde fakt nádherně. Tak jo, takže tohle je konec tam takového toho prostřihu a zase za chvíli. Tak, jak mě čekají přijít, víte, 4 staky natěžený, je to fakt chvilka, těžil jsem to asi 5 minut. Je to fakt pohoda. Můžu ukázat, kolik jsem to tady stěžil. Těžil jsem zase tady na tom kopečku, portálu a vlastně to můžete porovnat s tím minulým dílem, jak to tady teďka je fakt, budu mě tady takovýhle malinký čtverec. Tak, a jak mě na chvilku ukázal, tak možná půl těžit ty břízy rovnou sám, abych to měl všechno z krku. Tak jo. To zase jenom takový menší prostřih a zase za chvíli se uvidíme. Tak jo, tak zatím čau. Tak jo, další prostřih a plánu natěžit tak ty 2 staky a už máme staka 12, takže se tomu pomaličku blížíme a těžím teda tady u té pouště. Už mi tam je vidět portál a teď jsem to takhle pár skácel těch bříz. A tady to nechci, kurňa, tady někdy zasadím. To nechci. Ten dřevěný animační začíná pomalečku ritovat.
Mi dřevěný meč. V šestým díle, a ten meč že ještě uzáš od začátku, a vidím to všechno ostatní diamantový. Taky rituje. Tak jo. Tak to byl zase jenom takový prostředí, zase jsem to malinko zakecal, tak jo. Zatěžím těch posledních 30 a budu zpátky. Tak jo, já se vracím. Tak za chvilku ukážu inventář. Tak jo. 400 je natěžený. Je ten písek. 4, dobře, já jsem se, že mi to nesedí. 400 je natěžený, opracovaný a já se vracím konečně zpátky. Celý to zabralo asi 20 minut, takže to šlo fakt hezky. Pohoda to byla úplná. Tak jo. Zaběhnu domů a začnu stavět a budu zase zpátky. Myslím, že už to bude někde k hodině, takže teďka budou ty prostřihy čím dál častější a čím dál kratší. Tak jo, zatím čau. Tak jo, jsem zpátky, zapadá sluníčko a kosa mi peče. Nádhera. Já se vyspím, jestli to půjde. A budu teda pokračovat ve stavbě. Chtěl jsem, že jsem měl ještě v peci nějaký sklo, že to teďka rovnou využiju. Ale děláme tady tu stranu třeba. Aspoň jeden řádek. Tak a dobrý, máme. A jdeme spát. Spí. Tady udělám tady to kuň, když jsem to sem vůbec stal. Dvířka. To je docela pěkně, nebaráče. Možná si jsem předělal nějaký design. Já zase bugy, kurňa. A chci se odnout hru. To nebaví chud. No nic, nevedu dělat střechu, mezi tím se to vypálí, asi potom skočím na oběd a ono se to mezi tím vypálí, pak budu pokračovat a bude to hotový. Dělám osvětlení a bude to paráda. Když bugy. Já reloadnu hru, ať se to zase zbavím těch bugů. Tak jo, na chvilku se zpět. Kal jsem zpátky, právě jsem ještě načítal svět, protože jsem to hnedka zapnul a jdeme to tady dělat tu střechu, doufám, že už to budu mít. Máme kolik? No a půl 12, já začal jsem točit někde v 10. Tenhle ten díl nebo nějak tak. Ne, vůbec jsem ztratil úplně o čase, potom co jsem vypnul ty stopky, jsem vůbec ztratil úplně o čase. Vůbec netuším, kolik máme nahráno, jak dlouho ještě můžu. Spám, kolik mám místa na disku. Doufám, že to nějak bude ještě. Já bych ještě tady to fakt to chci donahrát. Dobrý, ještě 239 giga, tak to je v pohodě. To je v pohodě. No, ještě nejmí na 2,5 hodiny natáčení. No, to byste mě ukamenovali za to, kdybych to vydal 2,5 hodiny. Tak vždycky jsou tady ty achievementy, kdyby to šlo tak nějak vypnout. Všechno mě to je stejně, tak ničemu nepotřebuju. Nějaký ten svůj postup, jak chci postupovat ve hře mám a to mi stačí. A jsem si vlastně ještě uvědomil teďka. Já ještě nemám ani postavený balkóny. A to budou třeba taky nějaký dřevo, čili já budu rád, když mě to smrkový fakt stačí. Ne, že ho mám ještě dostatek. Budu rád, když mě stačí, že budu muset těžit ještě smrky, ale co? To ještě tak pokácím jeden ten velký. Pokácím jeden velký, budu v pohodě. A to by mě fakt už mělo vystačit, že to fakt budu jen potřeba postavit. Sloupy, podlahu a zároveň střechu. Což bude něco jako tady. Že vlastně. To je v pohodička už jenom. Momentík. Dobrý, omlouvám se, musel jsem kýchnout a je to v pohodě. Dobrý, už se nebojím, že to by mělo dostačit. Písek doufám už taky, že už ho nebudu muset těžit po druhý. Takže mi ty 400 taky budou stačit. Čemu mi domeček pí, já se to těším.
Zase se těším na ty vaše komentáře, co mi na to řeknete. Jak to bude vypadat celkově. Když jsem to stavil si v Kralivu, to už jsou asi 3 měsíce zpátky, tak jsem ten baráček měl, tak jsem to měl nakreslený přesně. Každý patro jsem si nakreslil, jak to vypadá z každé strany jsem měl na papíře nakreslený, čili jsem měl docela podrobný návod. Takže teďka to stavím po paměti. Tak samozřejmě ne po paměti, přímo ne. Párkrát jsem se už do toho Creative Suite přepnul, abych se podal, jak to tam vypadá, ale... No, snažím se to stavit ještě po paměti, a doufám, že se mi to nějak povede, jak si to představuju. A hlavně doufám, že se vám to taky bude líbit. Že se tady s tím stavím nadarmo a netěžím všechno a to. Dobrý, to mi vystačí už. Ještě mám kolik. No, 4 taky, to je pohoda. Nějaká taková tichá pauza, minuta ticha. Za ten materiál, který tady na tu stavbu padnu. A je to. Už to mám. Střechu, počkám na sklo. Se pálí, kolik toho mám, když tak si skočím už vybrat. Vyberu, co je. Výborně. To je za chvilku. Dobrý, zase máme někde dva stavky a kousek, takže to máme zase na kousíček a možná už udělám to jedno patro zase sklo. Ty točky jsem ještě měl přidat. Tak jo. Už to chci mít taky za sebou, kurňa. Taky už mě to nebaví, točím už skoro 2 hodiny a už mě to taky přestává bavit. Akorát točím, hraju 2 hodiny, doufám, že tam nebudou 2 hodiny videa. To ne, to bude tak. Teďka bude tak podle mě někde kolem hodinky, si myslím. Schválně se teďka pojďte na ten měřič a zkontrolujte si, jaký mám odhad. Můj odhad totiž není moc dobrý, čili to může být třeba teďka jenom třeba 3/4, nevím vůbec. Já jsem fakt ztratil pojem o tom čase, kolik mám nahráno. Výstřihy tady na to jsou docela blbý. Poslední strach, to budu fakt rád, když mě to tady na to patro vystačí, tady to. Musím vědět, kolik to budu potřebovat na to další. Doufám, že mi to bude stačit. Jo, mě to snad ještě ani nedá, tady to. Já fakt musím těžit ten písek ještě po druhý. Ne, kolik mě zbývá? 6 skel. 6 skel potřebuju na dokončení ještě patra. Co já to potřebuju? 2 staky a 19. 2 staky a 19 skel potřebuju na jedno patro. Dobře. To vyberu 2 staky a 19, kurně. To nedám. Nemám šanci dát z toho dvě, z těch zásob, co tady mám ještě. Teď dám 50, no dobře. Uvolím zase něco, ale to nám šanci dá, kurně, to nevystačí. No taky a 19 na patro, to není, to je bez šance. Tohle budu muset ještě těžit, budu muset těžit ještě někde 40. Odhadu, nepočítám. No tak jako není dobře takový divný. No, buď si, jestli to v tom krátku budeme ještě takhle náhodou. Pak? A ještě ta, jak tam to větší okně, no jasně, to je mnohem lepší. Sice to není žádný designový zázrak, ale je to lepší, že se tady takhle vyčnívá. To samozřejmě tak můžeme dodělat.
Tak počkej, jsem tady měl dělat jedna i zase začínat zvlášť. No, já jsem tady ještě nehodil. Já kudňa, tak co tady zase šašku? Skutečně to akorát protahuji. Bude noc, či já si potom přestěhuji asi postavu, jsou vyspím tady. Tohle tom. Přemýšlím, ve kterým patřil. Musím někde, kde to už mám chtít nastal. A ne, já to nejdřív dostavím ten baráček, vyspím se v něm, až bude dostavený. Či ještě pak ty balkóny. A tam to už naštěstí nebudu potřebovat sklo. Aha, dobře. Musím pro další sklo a jdu si udělat torčky a už tady dodělám osvětlení, když to chce. A nemusím tady teda těma dveřma ty dvě dveřeva, to pak možná vyměním za něco jiného. Ještě nevím za co, ale za něco možná jo. Dobrá. Třeba doděláme si nějaké tyčky. Abych jim stačil, jo. Kdy máme nějaké torčky, až to bude v pohodě. A jdeme do toho svítit. Už tam mám aspoň to světlo. A zase pokusujeme o kousíček dáči. Tady je torčka, tady je torčka. Stačí. Víc už se jich tam nevejde. A když tak, ať už stojí na zemi. Bude to nádhera. Těch 16 je pryč. Pohoří torčka, tady pohoří torčka, tady torč. A jsem si mohl vzít další sklo. Kurde, ne, už mě nebaví. Já už to asi teďka střihnu a počkám, až to bude, a ukážu se zase, až to bude mít dodělaný. Kurde, že to, já mám fakt strach, kolik toho zase bude natočený. Tak jo, lidi, máme pěkný západ slunce a já to u tohleto okamžiku zase pozastavím a ozvu se, až budu mít dodělaný sklo a bude to všechno v pohodě. Tak jo, zatím čau. Tak jenom takový menší prostřih, předtím jsem skončil s tím skam někde tam a pak jsem ještě byl teďka v pecích, co jsem se vyspal a dal mi to další tak sklo, takže jsem dodělal ještě tenhle ten kousíček, takže teďka se vracím do pouště, natěžit ještě aspoň tak, či dám ještě tak dva staky, ať mám pak i něco do zásoby. Tak, takže já to natěžím, vypálím a budu zpátky. Tak jo, jenom menší informace, mám natěžený ty dva staky písku, stěžil jsem tenhle ten čtverec, co jsem tady minule nechal a tady byl ještě nějaký menší kopeček a ten jsem taky stěžil. Nejsou tam to ty vysoké břízy? Kudy, že to byly ty vysoké břízy? To taky vzniká dobrý pardon, možná vždycky. Tak jo, já to dovypálím. Pardon, omlouvám se, musím to nahrávání trošku dřív. Chtěl jsem říct, že to dovypálím. Mezitím si udělám oběd a budu zpátky. Tak jo, zatím čau. Tak jo, písek se nám hezky pálí už. A já si tady budu dělat ten oběd a nechám to tady puštěný a budu zpátky. Tak, zatím čau. Reagovat. Tak jo, já jsem zpátky, sklo se mi už vypeklo, naobědval jsem se teďka v klidu, není nad hovězí guláš. Tak jo, a jdeme to dodělat už, snad už to budu mít konečně hotový. Nevím, jak dlouho to uběhlo, kolik uběhlo dní, noci, vůbec netuším, no, myslím, že to budou tak dvě, tři. Jo, že se reagovat, kurňa, teďka jsem zapnul nahrávání. Tak jo, děláme se na to, děláme to konečně už. Můžu prohlásit baráček za dokončený. Tady jsem skončil. Snad už to bude stačit. Už to fakt taky přestává bavit. Tak jo. Teďka, jak jsem se najel, tak tady mám ještě vedle sebe otevřený okno a najednou a co tím prostě. Není to taková zima. 17 stupňů, to je pohodička. Kupujeme se tím, jak mám prostě jasnější mysl hnedka. Hnedka prostě, ten čerstvý vzduch, najedenej, vědu prostě, pohodička, prázdniny, nádhera, prostě. Prostě úplně cítím, jak se mi tam mysli úplně pročistila. Hotovo! Baráček dostavěný, jupí! Jo, povedlo se mi to konečně po více jak hodině natáčení. A 2 hodinách hraní, to mám dostavěný, jupí, mám to, budu se přestěhovat. Postýlku si vezmu, PC si vezmu, čili počkat, čili vezmu PC. Druhý tady zatím nechám.
tady ničemu nevaděj. Tohle vezmu, vyber noc, dobrý, či se mu moci vyspat a uložit si to. To bylo mě. Sklo a stak, čili to si uklidím. To sklo a stak. Ještě balkóny. Ještě to nemám hotový, ještě ne. Tím zbývá poslední věc. Co je trefinu těch dveří? Proč jsem se mohl trefit kudy do těch dveří? Říká, tady budou pecny. To vím s jistotou. Ne, musí být tak debilně. To jsem mohla položit normálně. Pec by to má. A ne, co se, nebudu se hnedka denovovat, pojíme, to není zdravý. Postýlku, to si postavíme někde tady. Co jsem přepísk, to ne. Dám si... sem. A vím, co si postavím vedle ní, čili... tady bude. Tady bude. Pak tady a tady. A to dáme tohle. Že si skočím dolů pro crafting table a udělám si další postel. To se mi bude líbit, to se mi bude hodně líbit. Beru crafting table. Říkám druhý, tady zatím ještě nechám. Skladiště, to bude samostatná budova. To bude vyloženě jenom pro baráče. Vlastně prácu ten krafták. Já jich potřeba ještě vlastně volně, tak to je jedno. Co já jdu ještě zabít ovce. Tři ovce potřebuju. Tak pojďte holky, je vás to stejně hodně. Je, teď jsem byla kde, ne. Jedna. Dva. Tři. Klidně nelaguj, já vím, že se teďka nic nedělá, když se zvykne, ale nelaguj. To je stejně to, aby to pak musel ještě pořádně osvítit. Jo, ten krafták tady. Já si ještě jednu postel. Vidíš? Ne, lagy. Dobrý. Tak jo, zbílý vlny a červený povlečení, tak proč ne? To je úplně normální. Zcela realistický. Spíme a jsme uložený. Udělám balkony a budu zpátky, protože už pak přetahujeme. Tak jo, že malinký střih, dodělám balkony a ukážu, až to bude celkový hotový. Tak jo, zatím čau. Tak jo, řekněte si, co si o tom myslíte, dodělal jsem balkony. Samozřejmě časem tady ty boty vyměním a budou místo nich ty, je tam samozřejmě dodělám střechu. A budou místo nich ty nedebrikový ploty. To na mě zbylo ze dřeva. To je veškerá moje zásoba dřeva teďka tady to. No a budou místo nich takový ty tmavý ty z toho pekla ty ploty, ale to až najdu pevnost. Ale samozřejmě vyměním to proto. Tady možná mohu omezit trošku ty torčky. Ještě uděláme střechu, tady se dodělají schody a baráček můžu prohlásit pak za hotový už. Ještě udělám takhle, hop, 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 hop. A je to. Schody si tu dělá dolů. Teďka který ho třeba mám víc. Břízy. Ku podivu mám víc břízy. Schodu nebudu potřebovat tolik. Teď to omezíme malinko. 8. Takhle to jenom stačí. Zároveň to bude radit takhle hezky k té podlaze. Máme to. Baráček je hotový. Já jsem na to pár nahoru z kopce, jak to vypadá. Já myslím si, že je docela slušně. Časem tady doděláme nějaký design do toho. Tak to bude. Říkám, a časem mě ty ploty, že tady to mi k tomu nesedí, ty tmavší jsou hezčí. No, ale já si myslím, že to nejpadá zase tak špatně momentní.
jedna. No, to je pás tak špatně. Mám miniaturu do tohohle videa, ještě se skočím pátáme na ten kopec. Jak to vypadá. A já jsem si, jestli mi to docela povedlo. Zdravě, co vy na to řeknete samozřejmě. Ale mně se to takhle líbí. Tak s tím už radši nic nedělal. Nějaký, snažit si o nějaký design, to podle mě nemá cenu. Za prvý nemám ten design cit a za druhý právě bych to ještě víc zkazil, než to možná teďka ještě vypadá horší. No, no, nebyť tam je toho bugu, to vypadá fakt nádherně, jako já s tím nemám problém s tím barákem, já bych ho takhle osobně nechal. Ještě si rozsvítí balkonky, si na ně jdu dát torčky. Hojka, veškerá moje zásoba dřeva je pryč. To, co jsem těžil dva díly, jsem během jednoho hledka spotřeboval. Tady nevím, proč je tady, tady to. Svítit. To je. Hop, takhle nějaká na druhým. Co jdeme udělat ještě na druhou stranu, nahoru. Ne, na druhou stranu, nahoru. Stejný. A to. Takže pravda mohl tady být ten strop malinko vyšší, to jsem nedomyslel. A to jednou to jako stačí jako výhled. A hry sám generuje svět, mám fakt pěkný jako. Já bych s tím baráčkem nic nedělal. Dáme to přesunu třeba za kamerou, to bude hnedka dole v přízemí, to si to vám můžu ukázat kde je, to už jsem nad tím přemýšlel teďka, co jsem nenatáčel. Teďka tu chvilku. A to bych dal sem do rohu ten enchanting. Nebudu ho využívat zase tak často, ale myslím, že tam bude dobrý. Já se už spadl do novýho baráčku. Dodělanýho už. Je, teď ještě něco napadlo. No. No to dřeva už fakt nic nemám. Z toho dřeva. Měl jsem tolik staků, ale mám nic už. No něco mi tady ještě napadlo. Posazení. No, myslím si, že nebylo zase tak špatně, když nahoře to bude problém s tím místem. Tam bych tak udělal malinko jednodušší. Bych to udělal jenom... Hop. Ne. Hop, tady už neprojdu. Děláme tak, tady to odkopnu, tohle si vezmu. Ne, kurňa, chci, aby se nastaloval. Když nechci, tak se šteluju, a když to... Chci, tak se nenašteluju. No, konečně. Mám tady místo na průchod, tady je to pohodička. Fakt pěkný, tady to se mi povedlo. Myslím jako... Nádherný zápas slunce. Ta obce, jak na to koukal, to je to jednoho filmu, jak tam ty andělé koukali, že tam to slunce vycházelo, tady zapadá. No nic, ale... Tak já se jdu vyspat. Po druhý už v mým novým baráčku pěkným otočím postavy, ať jako vykoukám ven z okna. Bude to vypadat líp. Spíme. No, má vypadat to líp takhle koukat. Tak jo lidi, já už to tam fakt pro dnešek ukončím a zase někdy příště. Tak jo, tak. Zatím čau.